Sledujete HR TV, pořad setkání s profesionálem a mým dnešním hostem je pan Petr Moravec, změnový konzultant a trenér ve společnosti Develor. Dobrý den. Dobrý den. Petře, vy v Developeru působíte od roku 2007. Ještě předtím jste působil ve společnosti Coca-Cola zhruba 5 let. Následně jste působil jako klinický psycholog. Poté jste založil vlastní konzultantskou společnost. Můžete v tom trochu zjednat pořádek, ať víme, jaká vlastně ta vaše profesní historie byla? Já moc děkuju za tuhletu historizující otázku. Já jsem skutečně ještě při vysoké škole v brněnské psychologii začal z důvodu příležitosti spolupracovat s Coca-Colou. A musím říct, že to byla pro mě obrovská životní škola. Mě to bavilo. Já jsem tam pracoval jako management trainee. To byla jedna z těch mých rolí, vlastně roka půl, program, který byl velmi zajímavý a pokaždé jsem dělal nějaký zajímavý projekt pro některého z členů managementu firmy. A nicméně, když jsem v Coca-Cole byl dostatečně dlouho, tak abych tam spoustu věcí změnil, překopal společně s kolegy, vylepšil, tak jsem najednou začal zjišťovat, že je mi tam tak trochu smutno, protože už není co měnit. Všechno maže jak, nebo funguje jak promazaný stroj. Kolegové už si vědí rady a já jsem samozřejmě neviděl někde blízko nějakou snadnou, řekněme, kariérovou cestu a začal jsem přemýšlet při té příležitosti o tom, jestli ta moje životní mise, jestli to poslání nemůže být ještě někde jinde. Třeba místo toho sekat prachy v biznesu a dělat zajímavé věci, konzultační, tréninkový, třeba uvnitř Coca-Cola nebo v nějaké jiné firmě, tak jestli bych neměl úplně změnit třeba ten svůj životní směr a být užitečnější například dětem, který jsou psychiatricky postižený v nemocnici a pomáhat jim se dostávat do normálního života. Takže jsem měl takovou 3letou pauzu, řekněme, kdy jsem se věnoval hlavně tomu, co bylo můj dosavadní koníček, a to je psychologie, klinická psychologie. A nicméně nedokázal jsem to vydržet a už při té vlastně v prvním roce práce jsem si založil konzultační firmu, která pár let velmi úspěšně fungovala. Měl jsem 5 kamarádů, byla to taková opravdu garážovka. A s těmi kamarády jsme dělali různé zajímavé projekty i pro velmi zajímavé klienty, musím říct. A ono to narůstalo a posléze mi to začalo odebírat už polovinu mého pracovního času klinického psychologa a v jednu chvíli jsem si musel vybrat. Na jedné straně je zodpovědnost vůči těm pacientům a na té druhé straně je zodpovědnost vůči těm firemním zákazníkům a vůči tomu biznesu. A já jsem nechtěl sedět na dvou židlích, takže jsem se prostě rozhodnul dělat naplno consulting a trénink a tehdy někdy jsme se potkali s několika kolegama, s Davidem, s Tandou a s lidma, kteří tady založili v České republice Develor. Slovo dalo slovo a tak jsem se k Develoru připojil. Takhle to celé začalo. Mm-hmm. Vy se vlastně v Develoru věnujete především změnám, změnovým projektům, máte i zkušenosti vlastně ze zahraničí a zároveň ale máte poměrně pestrou minulost, jak říkáte, od té psychologie klinické jste přešel na tu roli konzultanta, ještě jste byl do toho v té Coca-Cole. Co vám všechny tyto změny vlastně v osobním životě nejvíce přinesly do té vaší stávající praxe u těch klientů, při těch konzultacích, při vlastní realizaci těch změn? Mm-hmm. Tak musím říct, že do Coca-Cola jsem nastoupil s jasným záměrem. Hodně věcí, které tam dřív fungovaly takovým nějakým tradičním způsobem, tak spolu s kolegy v týmu HR týmu a i v rámci toho manažerského týmu, tak je měnit k lepšímu. Moje první pracovní role tam byla management trainee a to bylo v podstatě rok a půl změnových projektů. Takže mě to provází od úplného začátku. Jeden z těch změnových projektů byl třeba zvýšení bezpečnosti řidičů v Coca-Cole, protože samozřejmě mladí kluci, kteří dostanou rychlý auto a náročný obchodní plán, prodejní plán, tak když vezmete tuhle tu smrtelnou kombinaci, tak z toho vyplývalo, že se prostě nejezdilo úplně bezpečně a mělo to bohužel i některé velmi nepříjemné následky. A já jsem dostal za úkol na několik měsíců přímo pro logistického ředitele Petra Tománka tehdy zpracovat návrh a v podstatě zařídit i tu exekuci nějakého zvýšení bezpečnosti v této oblasti. Když jsem pracoval s kolegama na salesu a marketingu, měl jsem zase jiný úkoly, ale vždycky se tam vlastně jednalo o nějakou změnu a vždycky se jednalo o změnu v lidském chování nebo v tom lidském rozměru. Takže tohle to mě provází od úplně samého začátku.
hodně mě to začalo bavit a myslím si, že je to právě to, co mi dává pocit nějaký smysluplnosti, protože se do něčeho pustíte a skutečně v horizontu relativně krátkým, 2-3 měsíce, jste schopný odsledovat velký rozdíl. Co pro společnost znamená změna? Když do té firmy vy přijdete, máte tam dělat nějaký, dejme tomu, velký změnový projekt, který tam bude měnit poměrně široké třeba spektrum procesů, změní to nějaký třeba přístup k lidem. Co všechno to vlastně obnáší pro tu firmu? No to já musím na začátku samozřejmě zjistit. Jo? Já nemám taky tu věšteckou kouli a často každý ten příklad té změny je unikátní. Je to asi jako s lidskými příběhy. Každý je hodně unikátní a každá změna, třeba vemte si rozchod nebo narození dítěte, každá rodina to prožívá trošku jinak. A hodně podobné je to i v tom firemním prostředí. A myslím si, že taková klíčová kompetence na začátku je umět s lidma vybudovat důvěru a získat si jaksi raport, se tomu říká v té naší profesní hantýrce, i s tou skupinou lidí, kterých se ta změna bude dotýkat, a začít s nějakou dobrou analýzou. A to může vypadat různě, třeba rozhovory, telefonáty a podobně, a udělat si vlastně představu, to je vaše první poslání jako konzultanta, co ta změna vlastně pro ty lidi tady znamená. Ale ptala jste se, s čím se člověk setkává třeba nejčastěji nebo obvykle, a ten scénář je často takový, že ten iniciátor té změny, často lídr nebo nějaký nově nastoupivší šéf, který chce třeba změnit prodejní kanály nebo způsob, jakým budeme jednat se zákazníky, a v podstatě má relativně jasnou vizi, jasnou představu toho, jak by to mělo dopadnout, a dost možná se i diví a je překvapen, že ty kolegové, mnozí kolegové, jsou vůči tomu rezistentní, že tomu nerozumějí, že to vidí jinak, že se mu třeba nedostává zpětné vazby vůbec žádné, protože když se zeptá na all staff meetingu 600 zaměstnanců, co vy si o tom myslíte, jaký máte otázky, a on vlastně se neozve nikdo, nebo se ozve jeden, dva, kteří takový ti šplhouni, že jo, kteří se snaží, se ozvou vždycky. No tak samozřejmě tam může být určitý pocit nepochopení a určitá i taková ta snaha nebo tendence to udělat krátký proces a tu změnu řešit nějak jako dramaticky rychle. Já vám dám jeden příklad, jestli můžu, z takového běžného života. Řada tady posluchačů z HRTV zná ten příběh Jamieho Olivera, kdy se vlastně Jamie v Anglii a posléze i ve Spojených státech snažil změnit kvalitu školního stravování. Byl to takzvaný lunch project, jednalo se o to, že v podstatě ta úroveň stravování, hamburgery, fishburgery, chipsy, prostě nebyla dobrá, nebylo tam dobrý zastoupení živin a tak dál. A to samozřejmě dává velký smysl zvýšit podíl zeleniny, začít dělat lepší recepty, vařit z čerstvých surovin, dneska toho máme plnou televizi. Ale Jamieho samotného, přestože to byl nesmírně, a je to pořád nesmírně inspirativní člověk, je to vlastně mediální hvězda, tak jeho překvapilo, jak ostře se vůči téhle změně, dobrý změně, vlastně postavily všechny ty zájmové skupiny. S výjimkou ředitelky. Ředitelka ta byla nadšená, ta ho podržela. Ale v podstatě ta určitá rezistence nebo ta nechuť, prostě někdo zvenku mi naordinoval změnu, budu vařit jinak, nelíbí se mi to. Takže kuchařky museli začít strouhat mrkev a byli z toho samozřejmě nešťastný a měli tisíce důvodů, proč to nejde. Děti samozřejmě protestovali, protože nový chutě, nový příklady, nový jídla, který nikdy do té doby neviděli. A děti dokážou být taky konzervativní, když jim to dobře neprodáte, stejně tak jako zaměstnanci, to je hodně podobný. A myslím si, že poslední taková jako hodně ovlivněná zájmová skupina, která byla hodně proti, to byly rodiče, protože těm samozřejmě doma si děti stěžovali, že se ve škole ani nenají, a oni jim ještě museli platit peníze extra jako kapesný. Takže za chvíli z toho byla v podstatě revoluce. Proběhlo to CNN, BBC a všema možnýma mediálníma kanálama, myslím, že i Česká televize promítala, kdy vlastně všichni se bouří proti Jamiemu Oliverovi. A takhle špatně to nedopadne často, protože ve firmách, a tam je velký rozdíl, ve firmách ty lidi neprotestují, neuspořádají stávku. To je málo kdy. Setkáváme se s tím někdy, vidíte v televizi, že už to zašlo tak daleko, ale většinou je tam takovej pasivní protest, takovej tichý.
To znamená, lidé buď dělají to minimum, tak, aby jako neuškodili, ale nesnaží se nějak zásadně pomoct. A ten vlastně obraz toho, jak to funguje v té společnosti a ve firmách, pak vidíte v Gallupové studii, kdy se podíváte na to, že pouze 17% lidí v našem regionu je angažovaných a skutečně má jako touhu do té práce nosit nějaký nápady, realizovat je, baví je to, snaží se tam být užitečný, efektivní. A pak je tam velká skupina těch nerozhodnutých, o který se hraje ve změnovým řízení. No, dobře. Chápu tedy, že je poměrně složité ty lidi získat na svou stranu. Jak jste říkal, raport, jedna z těch metodik. Je tedy nějaká osvědčená metoda, univerzální návod, postup, jakým způsobem dostat ty lidi v podstatě do toho vleku, aby s náma drželi v té linii a opravdu pomáhali ty změny cíleně uskutečňovat krok po kroku? No, nedávno jsem seděl v letadle s jedním evropským ředitelem velký globální značky a ptal se mě na úplně stejnou věc, když zjistil, čemu se věnuju, a já jsem zjistil, čemu se on věnuje. A takže na to mám nějaký názor, protože jsem mu nedávno odpovídal. Pravda je, že ačkoliv je kus od kusu vlastně, nebo příběh od příběhu té firmy, ta změna trošku jiná, tak tam jsou určitý společný jmenovatele, který fungují. Já tomu říkám jako faktory úspěchu, řekněme. Tak klíčový je umět vlastně za prvý věřit tomu, co tam chci měnit. Být proto trošku nadšenej. To lidi poznají. Poznají to i zvířata, jestli se vám něco líbí, jestli něčemu věříte. Ty signály tam prostě jsou. A to je asi hlavní věc. Takže ujistit se o tom, co ta změna vlastně znamená pro mě, a trošku se do ní zamilovat. Jako, já můžu říct, že je to taková vášeň, jako jedna z těch důležitých věcí. Když lidi vidí vášeň, většinou mají tendenci se k tomu přidat, připojit, nebo je to minimálně nutí se nad tím zamyslet. Takže když šéf něčemu hodně věří a razí to, tak to je jedna z těch věcí, která tomu pomáhá. A začnete nabírat postupně do toho týmu lidi. Druhá klíčová věc jsou lidi. Musíte vybrat ty správný lidi a ve správnou chvíli je zapojit, tak aby měli pocit, že to je jejich dílo, protože změnu, velkou změnu nikdy neuděláte sami. Pokud pracuju s Mezinárodní bankou, která se snaží regionalizovat v několika různých státech a v podstatě tím cílem je prostě dramaticky změnit způsob, jak budeme fungovat a vytvořit prostředí a příležitost pro něco nového, co přijde, no tak logicky to nemůžete odmanažovat sám, i kdybyste byl Jamie Oliver nebo nějaká jiná světová hvězda nebo nejlepší generální ředitel na planetě. Musíte do toho zapojit lidi. A s tímhle mám rádi pomůžem. Třetí důležitá věc je dobře si tu změnu naplánovat a taky si vlastně tu změnu dobře odřídit. To znamená vytvořit, my tomu někdy říkáme governance model, klasicky jde o to nastavit nějaký pravidelný rutiny, třeba kdy kontrolujeme pokrok v té změně, nastavit nástroje, které nám umožňují sledovat ten pokrok v té změně, aby jsme věděli, kde jsme. Věnovat se třeba i tomu, že pravidelně získáváme zpětnou vazbu, ale nejenom tu formální na meetingu, managementu, ale i tu neformální, která je vlastně často daleko důležitější. A konečně, myslím, že ve změnách je to obzvlášť pravda, že ten nejdůležitější faktor asi z těch všech je vydržet u toho a nezabalit to, nevzdat to, protože vždycky přijdou nějaké komplikace a nějaké těžkosti a pak část lidí může mít tendenci dát od toho rychle ruce pryč a vrhnout se do něčeho jiného, co vypadá slibněji. Ale moje zkušenost, když pozoruju lídry, že ti, kteří vlastně do toho jdou z kuráží, ale pak mají ještě vytrvalost, tak mají daleko větší pravděpodobnost, že za nimi skutečně něco bude. Pojďme trochu rozšířit ten okruh, protože vlastně firma to fungování, zahrnuje to vlastně i toho zákazníka. A poměrně takový pojem, který řekněme teďka trochu trendy nebo delší dobu a vy se mu i věnujete, tak je takový přechod od Customer Relationship Managementu ke Customer Experience Managementu. Můžete to více přiblížit, vysvětlit? Určitě, moc rád. Ono to není trend jenom v tom
řekněme, v tom prostředí nebo v tom vztahu firmy a zákazníků, ale je to vůbec globální trend a týká se všech oblastí, ve kterých aktuálně se i já pohybuji, nebo i vy se pohybujete určitě. Vemte si třeba jenom takovou paralelu, na který to bude snadno pochopitelný. Dneska se hodně ve světě IT razí UX jako user experience. A je to vlastně o tom stejném. Když začínáte programovat nějaký software, který má pomoct pracovníkům ve firmě rozvíjet vztahy se svými zákazníky, něco jako CRM třeba, tak určitě chcete začít od toho, co vlastně potřebují ty zákazníci, co ty uživatelé toho softwaru, jak jim to má sloužit, jak jim to má pomáhat, aby se ten program ve výsledku nestal takovým bičem a nepříjemnou povinností, ale aby vás to vtáhlo, abyste to rádi používali, aby vám to usnadnilo život. A skutečně, aby vám to pomáhlo budovat ty vztahy se zákazníky. A velmi podobné je to teďka vlastně s tím trendem, na který jste se ptala, a to je přechod od customer relationship managementu ke customer experience. Jakoukoliv snahu vlastně začínáme od toho, že se snažíme pochopit toho zákazníka. A v podstatě vytváříme mnoho pomocí mnoha různých zajímavých metod. Snažíme se o ten co nejlepší vhled do toho, jak vypadá den zákazníka, jakým způsobem vypadá ten vlastně jeho life cycle z naší společnosti, kdy se o nás dozví, kdyby nás mohl začít potřebovat, jaký je jeho první kontakt s naším kontaktním centrem fyzicky a jak vlastně celá ta cesta, my tomu říkáme customer journey mapping, tak jak vlastně celá ta cesta vypadá. No a pak přemýšlíme nad tím, co z toho, co my děláme, má hodnotu pro toho zákazníka a co jí nemá. A jak bychom případně tu hodnotu mohli zvýšit. Znamená, snažíme se naši firmu a naše procesy a naše týmy a naše rozmístění třeba ve firmě, nebo té firmy třeba v Evropě a podobně, přizpůsobovat potřebám zákazníků, nejenom, že to je trendy, tak to říkáme, ale že to děláme fakticky. A samozřejmě zajímá nás potom, jaká ta zkušenost těch zákazníků je. To se dá měřit různými způsoby, existuje na to spousta různých forem měření, ale o tom si můžeme povědět někdy příště. Mm-hmm. Každopádně já u oblasti, vlastně jste zmínil řadu metodologií, nějaké metriky, které využíváte, vlastně developer pravidelně vyvíjí různé produkty, kterými vlastně pracuje, pomáhá těm zákazníkům pokračovat skrz tu změnu a dosáhnout toho cíle. Jedno z nich je například Business Impact through Behavioral Change. Můžete vysvětlit ten koncept? Dovolte mi to objasnit na příkladu. Určitě. Dřív, když jsem šel na schůzku s HR ředitelem nebo s pracovníkem HR development oddělení, tak jsme se většinou bavili o tom, jaké tréninky a kolik vlastně potřebuje cílová skupina, aby se zvýšila nějaká kompetence. Třeba potřebujeme, aby naši pracovníci v call centru byli vstřícnější a milejší. Pojďme teďka dát dohromady nějaký trénink nebo nějakou formu intervence, která k tomu pomůže. A my dneska se snažíme jít trošku o krok dál a business impact through behavioral change znamená, že se nejdřív bavíme nejenom s HR týmem, ale snažíme se do toho zatáhnout co nejvíc i business. Snažíme se dopít toho, co je ta reálná potřeba, čemu to celý má sloužit. To znamená, představte si, klasická coachingová otázka, že ten projekt je za náma a dopadlo to skvěle. A vytvořili jsme success story. Jak to poznáte? Dejte mi jedno číslo. Takové číslo může být, ano, zvedne se nám zákaznická zkušenost o 15%, protože je to, o čem teďka bojujeme a snažíme se ukázat třeba i v rámci nějaké soutěže mezinárodní, mezi našimi ostatními pobočkami, že to jde. Případně stojíme o zvýšení market share nebo loyalty zaměstnanců nebo nějaké jiné důležité číslo, které vlastně pro vás je biznisově důležité. Umíte si ho spočítat a každá firma už ho stejně měří. A pak se ptáme teprve, co teda mají ty lidi dělat jinak, aby jsme dosáhli té změny.
Tam docházíme docela často na velmi hluboké debaty. To je forma workshopu a design workshop není jenom jeden, ale jsou třeba dva workshopy nebo někdy jsou tři workshopy, kde se snažíme skutečně vydestilovat, kdo a na jaký úrovni v té firmě má dělat co jinak, aby jsme dosáhli zvýšení zákaznické zkušenosti o 15%. Pro některé zákazníky je to naprosto běžné. Mluvíme jejich jazykem a jsou rádi, že konečně našli někoho, kdo mluví jejich jazykem. No a pak je samozřejmě celá řada kolegů, kteří si na tento nový způsob diskuze a práce zvykají, protože od konzultační a tréninkové firmy, která původně má background jako HR firma, vlastně očekávají něco jiného. Očekávají, dejte mi tady produktový katalog, jaké tréninky vyrábíte a my si z toho zaškrtneme pro naše pracovníky to nejlepší. Slyšeli jsme, že děláte zajímavý trénink inovace, tak pojďte nám ho udělat. Ale my se to dneska snažíme skutečně dělat u části projektu přesně naopak. Mm-hmm. A ten poměr se liší. Je to země od země, když to tak řeknu. My teď působíme v 18 zemích. Nově máme i Francii a Německo. A snažíme se teda začínat od lesa, bych tak řekl, od toho, proč to celý děláme a pak teprve designovat ten program. Co se nesmí změnit a co musí být pořád hodně fajn, je, že ty lidi to musí bavit. To znamená, ten samotný workshop musí být jízda. Ale je tam ta přidaná hodnota toho, že od začátku všichni víme, čemu tím workshopem máme přispět. A tyhle projekty, musím říct, nás baví nejvíc a máme v nich taky největší přidanou hodnotu, kterou dokážeme změřit. Petře, mám na vás poslední otázku. Kdybyste se měl podívat trochu do budoucna, kde byste si přál vidět Develor v horizontu, dejme tomu, 3 až 5 let a vlastně i svoji roli jakožto konzultanta ve společnosti, konzultanta těch změnových projektů? Já bych si přál vidět Develor jako firmu, která je vnímaná na trhu jako umožňovatel změn, jako někdo, kdo vám pomáhá dělat změny dobře. Tak já to někdy říkám jako change management company, když to tak řeknu. To znamená, že ať už máte jakoukoliv biznisovou ambici, chcete zvednout zákaznickou zkušenost, znížit nehodovost, zvýšit efektivitu práce, zjednodušit procesy a podobně, tak víte, že Develor je partner, který vám v tom pomůže. U části zákazníků tohle renomé už máme teď, protože spolu děláme podobný zajímavý projekty dlouhou dobu. Ale samozřejmě přál bych si, aby to nebylo pro část zákazníků, ale aby to bylo na tom trhu daleko víc o tom vědět a aby vlastně víc zákazníků mohlo profitovat z toho našeho způsobu myšlení. A ještě jednu věc tam přidám. A to je, já ten trh i třeba v České republice vidím jako, že zraje pomalinku a vidím spoustu velmi podobných firm, také jako je ta naše, které jdou stejným směrem. A co bych si přál, aby jsme, my už to teda děláme v tuhle chvíli, aby jsme ještě víc spolupracovali, aby jsme tady vlastně vytvářeli to hnutí, aby i ty firmy vzaly tu zodpovědnost za to, že můžeme těm korporacím a těm našim zákazníkům být daleko užitečnější, aby se z toho stal ten mainstream. Aby se skutečně podařilo vyhrát zdravému rozumu a užitku pro zákazníka nad, řekněme, katalogovými kurzy a desítkami nějakých odškolených hodin, které nevedly vůbec k ničemu. Já vám přeju, ať už ty změny přijdou pro vás i Develor jakékoliv, tak aby byly pouze a jen v pozitivním duchu. Moc vám děkuji za pro mě příjemný rozhovor. Těším se někdy do budoucna třeba na další povídání nad novými změnami, které se na trhu nebo i u vás budou dít. A vám divákům taktéž děkuji za sledování našeho dalšího dílu pořadu Setkání s profesionálem a těším se někdy příště. Na shledanou. Díky, na shledanou.